Nádherný balón. Dostaň se tam! Dívej! Dívej, dobře! Dívej, David, hapi! Dole, Marí! Pojď celá Mondro, dobrá končení! Dobře, Zube! Nemůžem tak nechat, ale vez balón u tužiště. Vez balón! Do zakončení, Michale! Jo! Dobře! Každý hráč a Zube! Kaťa má! Tak pojď normál, jo? Vladě, roztáhni mu to! Vladě, pojď! Ty tam ulmece máte, vole, a stejně to nemáte! Jo! Říkám, nemáte to vůbec! Je tam, hlavně tam ulmec byl, ty! Dobře, Tome, máš! Vajna! Musíš, Karťa! Bez faulu! Sudí! Sudí! Pomalej! Tak! Dali k němu! Jsi proti, ale! David, pomalej! Moši, to není penáltá, volej! Nemůže takový dožít. Ale bylo to, co bylo, tak se děláte záč! Moši! Pojď! Dobíháme, kluci, dobíháme! Davide! Prava, pojď! To je penáltá, volej, jak... Pojďme každý hráč, Davide! Stůj se, páne, odražený vás! Pološa! Pavlí! A nahoře! Ty vole, to je hlavičky! Pojď jak jim to hlavu, vole, když se hlavičkova! Ty vole! Ano! Sluši! Sluši, tak si vám te sluši. Ano! Nechoďte mi robit. Pojď, Davide! Pojď! Zatvarec! Pojď! Pojď! Tady je! Pojď! Pojď! Do bavka! Do bavka! Já říkám, že on mluví. Lidě! Hej! Honzo! Pojď, pojď si, pane! Marťo, proti! Oh!
saj! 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 Nebyl! Já! Další branka, pozadí třetí, autor, Jan Balík, 17, 1.